Scientists have warned us of this CBI fungus. Governments and leaders worldwide says that this might be the day. Today it all ends.
Je to asijské mytologie, to však uvidíte. Hra začíná ve škole. I swear, one of these days I'll find a way around your guard. Happily, I feel that I learn something every time I face you. Even if it's only a new place to nurse a bruise. So long as you're certain you have time. No. Ale můžete si to přečíst nahoře. Dobře, ukaž, co umíš. Dejme se do toho. Dáme. Bohužel vaše postava tady nemluví. Tak to je typický. To bajová. Levým útočíte, pravým dáváte silnější ránu. Mezerníkem se bráníte. To je tutoriálová mise. Tak ty by měl dát. Jo, shift se léčím. A když vlastně váš nepřítel se brání, tak použijete silný útok, což se dělá pravým. No, tak teď se mi to nepovedlo. Aha. Stačí jenom směrovou klávesu máčknout. Doporučuji být tady hodně aktivní. Záleží, jaký styl jedete, že? A klasické rány. Master Lee was watching. He may not show it, but he clearly takes pride in watching his students practice. I learn something every time we meet, proving that loss sometimes is the best teacher. Thank the heavens that Že tu je otevřená dlaň, což je cesta dobrá, nebo zavřenou pěst, což je cesta zla, anebo něco mezi tím. A ovlivňují to i vaše, dá se říct, volby v tom rozhovoru. I regret that there won't be much time for such practice now that you've almost finished your training. Master Lee told me to pass on that you should speak to him when you have the chance. He said you could take your time, so you need not rush. Co se týče dabingu této hry, tak je převážně anglický, jako v angličtině, ale zazní tam i nějaká ta čínština, japonština, no prostě asijská nějaká ta mluva, abych byl konkrétnější, nejsem si úplně jistý, lingvista nejsem. A jak se říkal, vaše hlavní postava je škoda, že není namluvená, proč, ale bajovat to dělá vždycky. Co se týče samotné hry, tak jak uvidíte, je spíš taková koridorová, nebo ty lokace jsou víceméně, mají nějaké ty hranice. Není to otevřený úplně svět, jak by to mohlo být v jiných RPGčkách. Pokud jste hráli KOTOR neboli Knights of the Old Republic, tak vlastně už asi jste doma, protože to je na stejný styl postavené ty lokace, kdy přecházíte z jednoho místa na druhý, je tam loading, omezená nějaká to velikost, aspoň vám to nežere tolik paměti, je to i na ty slabší počítače, ale v dnešní době, že jo? Master Lee just went into his house. It's just over there as always. Rovnou You tady. have some time to wander the school and talk with other students. Smiling Mountain likely has some of the younger students available if you want to spar. I shall leave you to it. Take care, my friend. Tak, teď mi doporučil, že bych si měl prohlídnout školu. Mistr Kázu předpovídá, rival opozici utkati se snaží a minulost současnost straší. Ale trošku nějaké ty básničky, jo. Stojící v idylické vesničce dvě řeky se chýlí ke konci. Mistr Lee ti slíbil, že se brzy dozvíš víc o tom, jak se sem dostal a kam tě zavede budoucnost. Mezitím se však mezi lidmi šíří podivné pověsti o nepokojných duších a vrazích ve stínech, kteří se neřídí žádným zákonem. Tak, co se týče příběhu této hry, nebudu prozrazovat, protože to tu bude řečeno. Tak. Tyhle takové svitky. Aha, tady Gčko ne. Harmonické kombo, bojovat bez přemýšlení znamená sebevraždu, cestou k vítězství je třeba kráčet krok za krokem vždy o jeden před protivníkem.
Jak máte vlastně nějaké úryvky knih, co napsali třeba nějaký slavní filozofové nebo učitelé těch škol v minulosti a samotná hra tu něco má. Jako je to tu docela hodně, ale ne zase tolik, aby to člověku odradilo od čtení. Jsou to vždycky takové kratší úseky, že tím pádem to nezabere tolik času to přečíst. Víš třeba Inquisitor od Warhorse, ten českých, je to česká Inquisitor, tam je tuna textu, tam kniha má třeba 10 stránek. Menší trošku obrazovka, ale prolistovat to, jo. Nebo samotný Elder Scrolls, kdo to nezná, neví, že? Tam je těch knih tolik a tolik stránek, aby tu Anglo Lucifer mohl mi posvítit, protože ona hrála Skyrim, tam to rozhodně bylo, že? No, tu odpověď jsem dostal, tu jste sice neslyšeli, ale je to tak. Tak, já jenom tě můžu... Jo, super, díky. Tak. Říkám se strašně, jak máme dneska pomalý internet. Hodně pomalý. Už je to... Já se omlouvám za dnešní problémy. Je to možné. Tak. Vyznívá znamení. Porozumět hvězdám a vesmíru je důležitý cíl. Zkoumání vesmíru můžeme interpretovat a předvídat nadcházející události. Říká se, že na nebi přebývá velký drak a jeho úžasném domově můžeme spatřit znamení jeho vlivu na stvoření. No, drak. Nejdůležitějším fenomény komety, planety, nebes prolétající po obloze, ale zatím během kterých moc bohů na krátkou dobu blokuje moc slunce a padající hvězdy označují příchod někoho z nebeské byrokracie na zem. Takže jakmile to uvidíte padat něco, jdou proti vám bohové. Tak, můžete si tu pokecat se všemi víceméně. Když tohle, tak je to vedlejší postava, která vůbec. A když se vám otevře tohle, tak máte trošku víc toho, jakoby lóru, nebo dá se s nima interaktovat to víc. Taky ne. To jenom podívám. Já vypnu toto, to by mohlo pomoct. To ne. Já jenom tady už víme. Tak. Jo, můžete být. Jo, můžete tu vyhodit. You're right. Master Li would not have accepted me if he did not see potential. He measures all people carefully. I will just have to work twice as hard to catch up to your level of skill. Even then, it will take a long time to be your match. How long have you studied with Master Li? She also came here very young, didn't she? The two of you are generally considered the most advanced students here. Jasně, tak to nejde. I'm sorry. I shouldn't pester you with my questions. Is there something you need? It would be an honor. Are you sure you have time? Proč ne? Excellent. Let's find a quieter spot to spar. Once we're finished, I'll have to return here. Jasně, můžete si tu skoro s každým dát přes držku. Což doporučuju. Body zkušenosti jsou tady hodně ceněná komodita. Tak, poražený student. Výborně. Erika. Hrozná bajovár. No. Tak ví, že má trošku ukecané ty RPGčka, a to vůbec nevadí. Jenom doporučuji takovou věc. Je lepší s nima vypotřebovat veškeré ty možnosti. Dozvíte se něco. Trénují o něco klidněji, když tě to mám. Problém je, že se ti všichni snažíme vyrovnat. Místo abychom doufali, že se ti dostaneme na kobylky. Byl jsi dobře hrozně se mi starým jižním dusíčkám naděláš modřiny. Já jsem ti, že máš zajít za mistrem. Jo, to jsi mi říkal, jo, to si ty. Někteří vypadají stejně, že si je pletu. Pardon. Tak, ještě s ním můžeme pokecat.
is an honor to be approached by the school's most senior student. Matko Karel, to je velká naděje, že mě se poslal z hlavního města. Můžu ti nějak pomoci? Znám, kdo by byl schopnější, možná ještě Gao, ale ten není dost disciplinovaný, proto taky ještě hledá na svým formu vašeho, přestože je schopný. Další je pak věcí vyzná. Kladnosti jejich člověku se urovná jen málo kdo, ostatně já tu dobře znám jen jediného člověka, a to je smějící se hora mistr zápasu. Vím, že citlivá krajina. Nechci je jen vítězek, kvůli tomu cítí odlišná a to je správně. Ona má totiž speciální schopnost. Ale to se dozvíme. Velký dár, stejně to vybavuje, musí být vždycky příjemný, ale občas není, může být hrdná, neměla by se kvůli tomu zavírat do sebe. To jako muž se ve místě viděl, myslí si, že když má jeho rodina peníze, může to nahradit znešený původ a naštvaný na ní. Jak na to, s čím skutečně je koupil. He doesn't come close to Master Lee's skill, but Smiling Mountain is good for the younger students. He pairs novices with more advanced students, so we can learn. Ano. I'll answer what... Tak. Půjdeme dál. Tak, tady je další svitek. Tady jazyk, svazyk. Tady jazyk, vládu, křiky, budit jen náš první císař se nutil. V zuřivých válkách a neustálých změnách ve vládě na teorii se používá starého jazyka rozšířil do další. V době, kdy moudrý Tien vytvořil císař, už byl starý jazyk tak zavedený, že se stal druhým úředním jazykem nefritového císařství. My jsme vlastně v době, kdy je tu nefritové císařství, takže pokud vám to něco říká z historie, tak víte, která by je a kde jsme. Já úplně trošku, no, nevím. Na začátek solidní dobrá postava, která by vás měla zajímat. Akorát mi slouží jako být skutečně silný, lepší. Mám je trénink, který se nějak nabízí zakopat, jak se staví životostroj, které studentom zažijí. Všechno se, co se ode mě i od jako jinosti zůstane a můžeme ti lépe se soustředit se myslet na tak. Tak, co se týče tady toho, jo? Jak si všimnete, tak tady jsou nějaké ty techniky. To jsou třeba podpůrné, to znamená zlepšují. Jo, tohle zdá zdraví, ale sníží či. To třeba záleží, jakou můžete jet určitou třídu, podle toho postavíte, ale ty snižující vlastnosti já třeba nedoporučuji, já jsem to třeba nevyužil ani jednou. Avšak. Ne, počkej. Jak dokončí různě. Všechno, co budu umět, ale vyznám se ve filozofii boje, než ve schopnosti jako takový. Mistr Johan Nikol se velice příšný, protože bojovat představí cestu k velké moci, se přináší určitá rizika. Ano, velkou mocí přichází velká odpovědnost. Prohláška je vám asi dobře známa. V životě tak jednoduché. Obvykle se to vyjadřuje takto. Kráčíš po cestě otevřené dlaně nebo po sevřené pěsti. Jak to říká. Zlo a dobro. Otevřené. Kameny útlaky se sesedem mohou vyšší nebezpečí může přijít zvenčí stejně jako zevnitř. Tak. To je nižší cesta, ta cesta agrese, konfliktu nesprávně pochopenou, tuto cestu často zneužívají ti, kdo chtějí nějak omluvit svou následnickou povahu. Spočívá však v prostém rozdrsení všech nepřátel ani v nesmyslném útlaku slabších. Tento stav mysli je důsledkem netrpělivosti a prosazování vlastní vůle. Má to nějaký efekt, ale existence výsledníci všech tvých minulých skutků harmonii či nesoulad, které jsi zasil, neseš na svých ramenou jako břemeno stejně spolehlivé jako hmotné. Ale může to mít své výhody. Určité formy útoku ze své podstaty píchnou jednomu nebo druhému, mají svůj rytmus. To je jednoduché. Některé techniky se naučíte jenom v otevřené dlani a jiné v uzavřené dlani a nic mezi tím. Dobře, ještě je možnost být neutrální, ale to už je jenom čistě na vás. Tak.
konkrétní, měl bych jít už. A tak. Teď to nic není. Ale když se podíváte, jo, toto nahoře je otevřená dlaň, uzavřená a tady je vlastně šedá zóna. Tak to je jasné, tady vidíte zkušenosti a tak dále. Bohužel, jediný, co se týče inventu, je toto. Tady vlastně si neupravujete vzhled, jak ho máte na začátku, tak on zůstane už po celou hru. Škoda to je, ale co se dá dělat? A ten, kdo má rád výbavu, tak si moc neužije. Ale pozor, to bych trošku kecal. Tady toto, ještě nemáme odemčené, takže to nebudu ukazovat. Toto. Co tu vidíte, jsou vlastně možnosti vašich společníků, to i nadá i ukazuje. Co se týče samotných společníků, zase se ti to seklo. Co se týče společníků, můžete mít jenom jednoho v boji. Víc ne. Tak, půjdeme zpět. A teď nevím, jestli můžu pryč. Můžu? Ale jo, můžu. Hej. Nevyleze. Tak, trošku to tu prozkoumíme. A malý kluk. Dobré, tak to si přečtem. Vnitřní a velké kolo života se neustále otáčí a provádí jednotlivce s životem ke smrti a pak zpět k životu. Ačkoliv je nový život vždy jiný, základní esence, duch osoby zůstává stejný. Tento duch, kterého má každý jedinec v sobě, nekonečný a trvající. K dosažení harmonie s vesmírem musíte nejprve získat harmonii se svým duchem. V skutku duch v každém jednotlivci je pouze odrazem většího vesmíru, je to odraz kola života a velkého draka, jenž ho stvořil. Velký drak. Toto tyhle z fontány záleží, jakou mají barvu. Tenhle obnovuje modrou. Ale to teď nemusíme mít, protože ten by mě neměl teď pustit. Greetings, fellow student. The gate is closed for now, and I am tasked with... Master Lee has asked that no students leave the school until the morning meditace. Master Lee was looking to speak with you, wasn't he? After he left me here, he went back to his house in the center. Tak a tohle zase soustředění. Soustředění je dobré, když používáte techniku, no bojovou techniku, ono vám to vlastně ubere, nemůžete potom, když vám to dojde, to žluté, tak nemůžete chvilku používat, to řekl správně, bojové ty útoky. Tak, tady jsou dva. Tak. Tohle je zřejmě hrob starého mistra, bývalého instruktora ze školy. Je to prostý pomník, dokonce na něm není ani napsané jméno. Specializovaný obrázek váleží má nádobka na stěně. Jenž se již odebrávají. Žádné stříbro nemám zatím momentálně, ale to si zapamatujem tak. Oh, senior student. Not too many people come back here this time of day, so we thought we'd take a moment to practice. Jistě, proslušíte. Would you like to join us? We could team up Ten against tebe you stojí and 2 na learn 1 from a the učili best. bychom se o to nejlepšího. This is good news. Ano. I'll try to go easy on you. Tak se snaž. Hej. Dobře. Teď jsem zapřínul. Tak dobře. Hej, dostal jsem nakládačku. I'm shocked that we managed to win. I'm sure you were... Be careful. Master Lee says that losing can be a habit learned all too quickly. Real bad. We have to go. Sakra. Tak počkat, tak to ne, já nebudu. Deník. Oka. Dobré, no, takže první prohra, no tak to se povedlo. To jsem teda udělal blbost, no nic, no. Mohl jsem mít zkušenosti, ale tak jsem získal kulový, ale chyba. No tak jdeme za svým mástrem. Typical. Oh, you're finally here to talk to Master Lee, are you? I certainly hope so. The old...
The senior student, Master Lee's little lapdog here to talk to me? My lucky, lucky day. Don't you have something more important to do? Ale jo, mám něco lepšího. You don't want my answer to that question. Go talk to one of your sandal-licking friends and let them tell you I'm jealous. Řekni, Olí. Try Lynn. She'll say anything to please you just to see your simpering little smile. Pathetic. Master Lee wants to talk to you. Do me a favor and go talk to him. Then maybe I can actually receive some education at this school. Ano, malý gau. Hele, prosím tě, uhni, jo? Já si to chci tady pobrat. Dlouhé sucho patří mezi nejhorší období nedávné historie neflitového císařství. Jo takhle, 10 let ničivého horka, ještě nejméně 3 další ničivé. Zatímco ministerstvo harmonie sledovalo, jak počet umrtí růstá do stovek tisíc, tak císař Sun Hai vyhlásil, že sucho skončilo a skutečně k tomu nějak došlo. I císařové božské vůli se vaše spálená země opět zálila vodou. To bohužel není jen tak snadné. Tak, styly bojového umění, mysli a těla někdy bývá zdrojem jejich vnitřní moci nerovnováha. Jak je to v železné dlaně a změně. Obě tyto vyžadují vlastnictví 3 meditačních zbytků, které připraví studenta na síly, kterými se setká. Tyto bez naprostého pochopení riskuje, že jeho tělo nebude schopné zvládnout získanou moc. Málo kdo je ochotný a schopný učit se styly železné dlaně a změny, jelikož většina mistrů bojových umění je považuje za protiklad klasického učení. Pokud student narazí na svět pokusící tento styl, nemělo by se o cviky z něj pokoušet, dokud nezíská všechny dny. Nejobtížnějším krokem každé cesty přinášející nejvíce pokory je přijetí vlastního omezení a rozvážní, zda je vůbec možné cestu vykonat. To je jeden ze 3 svitků, které potřebujete pro doplnění. Jsou styly, které musíte navíc se svitku získat. Já jdem si pokecat s mistrem. Ah, there you are, my student. I watched your bout against Jingyu with great pride. You have gained almost all you can from the practice arena. You are my best pupil, though you came to me an orphan. I have tried to prepare you for the responsibility your skills will bring. Přemýšlel jsem na budoucností této postavy. There will be a time for that later. I have kept you hungry for information, but you must trust that my reasons are valid. It is for your benefit that I do this. Your lessons are complete. Remember these basic skills and keep them in heart. But also remember the classes are not a true measure of ability. Always be ready to learn. Takže styl celé té hry. I recall Učit se that as a schopnosti. child, you fell and bruised your arm. I comforted you, saying that small pains are part of learning, but not every setback imparts wisdom. You must be careful. Sometimes all you learn in defeat is that you have been defeated. This world is out of balance. Spirits grow restless, and you have a role to play that I have kept secret. Že jsou duchové neklidnější? Those who announce their important destiny before they are ready tend to meet unfortunate ends. The wise only seek attention when capable of dealing with it. The people are scared. I do not have all the answers, but I know you will become very important to the fates of many. You will be called to face a great evil. No? Yeah. Master! Master Lee! What is this interruption? This had better be important. There is much to say. Master! Nijo came to warn me. He saw a boat from the outlook past the fields. Strange outlaws. They fired something at him, and Kiamin was injured. Where is she now? Still outside the village by the outlook. Nijo couldn't carry her. Please come, Master Lee. The bandits are not at the village yet, but they could arrive at any time.
We will have to continue our discussion later, my student. It appears we have more pressing matters. The time for practice is over. Go to Gujin, the weapon master, and get a weapon. You may soon be called to use it. On your way, make certain Dawnstar is aware of the danger. Her skills have always complemented yours, so take her with you. To je náš první společník. Prepare yourself for a potential attack while I tend to my fallen student. I will return as soon as I can. We will continue our discussion when the threat is over. Good. The time comes when you will know all you need to. For now, keep the basics at heart. Tím jsme si pokecali. Pomůcky vytvořený bývalým školy lev má kouli. Oltář a socha se používaly při výuce studentů. Zde v praxi předváděla učení látka, která se jinak probírá pouze teoreticky. Už nějakou dobu se ale nepoužívají. Oltář není tak zdobný jako socha a byl už mnohokrát vyměněn, že studenti ve steku nebo záměrně poškodili, ale to je také součást cvičení. Povídá se, že toho, kdo nalezne na nápaditější řešení, čeká odměna, ale to je pravděpodobně jen další součást zkoušky nastraženého mistrem, který oltář i sochu vytvořil. Vzpomínáš si, že by se mistr Lee někdy o téhle soše zmiňoval, každý učitel dával přednost jiným výukovým metodám. Takže odejdem. Ta modrá, červená, tak. Přistoupíme. Tak, položíme červenou. Nic, odebereme stůl. Položíme tím pádem žlutou. Ne? Položíme modrou, tak to změní na červenou. Když dáme žlutou. Dobrá sošku. Takže znovu. Položíme modrou. Položíme červenou. Položíme žlutou. Navíc lev jakoby promluvil neznámým hlasem. The obvious path is humble, safe, but pays the wage of a... Jít. Tak, a teď tam schválně dáme. Přistoupíme. Dáme tak. Jo. Modrou. Nic se nestalo. Doberem. Takže zkusíme to jinak. A kulový. To nevadí. Něco ještě tu potom je. Možná je. Dostali jsme stříbrnou minci, že? Tak. Zajdem si tady nahoru. Doufám, že tam bude možnost revenge. Asi ne. Tady bych se těm dvou studentům, jenž mi nakopali prdel. Neudělám nic. Tak. Pokračuju. Hodíme stříbrnou, mince proklouzá, do nálepky zazvonilo to. Obrázek se oddělil od náhrobníka. I nemá velkou hodnotu. Lví hlava. Tak. Jdeme zase k tomu oltáři. Děláme jednoduchou věc. Kupíme. Ne, nejdřív tam dáme. Pro. No. To. Ne, aha. Nic. Dejme tam. Zeleně. Dáme žlutou. Máme tam červenou. Ne? Zase modrou. No. Dobré, zkusíme zase tou. Barvu oranžová a
odeberu, takže zase dáme tu tutou, nyní odebereme druhou, ano, odebereme žlutou a dáme to. Even that which is humble can be the key to great. Tak. A získal jsem pohled lva. Podíváme na techniky. Jo, techniky. Pohled lva. Mistrovský lovec si umí vždy uvědomovat se teritorium a být připravený chránit. Po vyřešení hádanky starého mistra dvou řek cítíš s tím to. Takže jsem získal zdraví a soustředění. Haha, super. Trošku jsme se vylepšili. Fajn. No nic, musíme jít pryč. Tak. Budeme najít jitřní hvězdu, nebojte se, není daleko. Hodně blízko. Bum, sarata, bum, a je tu. A malý galo. What's the matter, Dawnstar? Are you scared that Master Li might find out? There is talk of approaching bandits and you bother me with unsubtle advances. How very like you, Gao. No doubt a tactic learned from your criminal father. Oh, otec. His name is Gao the Greater. Ahoj. And he built a fortune out of some ragged thieves and slave traders. If my charm can't lift your spirit, I'll buy the ground from under you. Myslíš, že za prachy a všechno může mít. Undeserved wealth does not impress me, Gao. It only serves to push me further away. You step beyond your station. She and I are discussing her future. Thank you, Gao, but I'll pick my own poison. Now leave, and if you'd be so kind, stay downwind. I won't forget this, Dawnstar. You show great disrespect. You as well. You will not take all the glory if there is an attack. We are not through. Yeah. Oh, he is Gao the Lesser in all respects. I thought Master Li allowed him to stay so that the influence of the father could be countered, but Gao never on se nikdy learns. nepoučí. He acts like he's above Master Li's teachings. Such are the conceits of wealth, I suppose. I appreciate that you arrived when you did. No, prostě jí navrhoval určité věci, no. That is nice to hear. Gao could learn much from you if he wanted to learn anything from anyone. Yes, he said you were coming. He just passed here with Si Pat on his way to help Kia Min. It's strange that simple bandits would launch such a raid. Master Li was concerned that this would interrupt your training. His respect for your potential is just so absolute. Has he told you any more about your future? Ne, pověděl bych hola nic. Only what Master Li has told you in the past. To je You are nějaký meant for věcem, great musíš je things, objevit sám. but you must discover them yourself. Já objevit. It must Okay. be so frustrating, but exciting as well. It is not the same. You are filled with the promise of great things, even if they No, are je to hezká unknown. hra. My skills will always be darker. I can see into the spiritual, an ability that grants some insight, but it doesn't seem to be useful for anything other than keeping me awake at night. I helped Master Li discover the unrest that shapes your future, but I see only problems, while you are destined to find Jo, ty mi solutions. závidíš, no I počkej. envy you for that. Teď se mnou všechno potáhneš, holka. I'm glad. You have always kept your feet on the ground. What does Master Li say? Jo, na Let's základě go get your věce. weapon Pojďme from vyzvinout Richard's tou workshop. zbraň z It hodiny. shouldn't be too hard to Neměl fend by off problém simple odrazit bandits. lestěl. Of course. Good company will make the walk go Aby se to faster. aktualizuje. Ti to píše.
Probíhá aktualizace. Ale jestli to do 5 minut se nestane nic, tak to normálně resetuji. To se někdy sekne, ale aktualizace potom naběhne. Už se mi to stalo. Nice little town you have here. Not a lot of guards, are there? How are your stocks of food? Jsme na to se I don't zásobnění, know to you. nevím, co je to za Why divné are you asking otázky. me all these questions? This town isn't well guarded. Forget it. Let's just start looting. We'll get first crack at the good stuff. You're right. This isn't worth it. Ano, to jsou ti banditi. Dobrý. I can't believe they've moved so quickly. We need your weapon. Gujin will be in his shop. Heavens, no! Why would bandits come here to Two Tady by Rivers? měly být taky, ne? Nejsou? Heavens, no! To jsou prachy. Žádný strachy, jsou tu prachy. Tak, ale my si musíme vyzvednout malou zbraň. Tak, to, co tady je na té minimapě, což vidíte tady v horním pravém rohu, je mince, to znamená, že tu je obchodník, ale tu teď není, že? Protože, a jednoduše řečeno, proč by tu byl, když to napadli nějací banditi? Tak. This building is Gujin's place. As soon as we can, we should see him to arm ourselves. Tak se připomínáme další svitek. Bojová umění, dosažení hrdosti, dokonalosti umění vede mnoho různých cest. Jednou z nich je mysl a její cvičení. Další jsou občanské úspěchy, sláva získané pro císaře. Jinou představuje rozvoj ducha a vnitřní energie. Tím částí je rozvoj těla, disciplína, se kterou praktikovatel používá vlastní vůli na sebe sama. Ahoj, Eri, ahoj, ahoj, rád tě vidím tady. Napomáhá, no tak. Hotovo, odkaz. Takže získali jsme další. Ani se podíváme, co to je. Soustředění plus 7. To je dobrý, to je hodně dobrý. To mi přidá až 139 soustředění. Důležité soustředění je. Jo, docela dobře, fajn, dneska si měl, takže si ho docela užívám. A jaký jsi měl ty den dneska? Ujoir Shatir Uksajana. Savani Karpa. Jdeme na Hello, hodinu. Weapon Master Gujin. Good day to you. Dobrý den. Jo, jak jsem říkal, ten dubbing, že tady slyšíte trošku rozdíl v tom jazyku. Půjde. If you'd prefer, I don't need to use Thofan. Now, what brings you here? Říkal mi jste mi pro zbraň. Already? I assume you dealt with them, and the rest are in for quite a To je surprise when super. they get here. Teď si na Well, no time to 120% den. waste. A užil jsi to? Non-Star, I watched you practice with that new blade yesterday, and I must say you take to it naturally. I want you to keep it and use it as your own. This is a great honor. A good weapon is a true warrior's most treasured possession. No, You know, you came here with Master Lee as just a babe. I tak to came a not teda long tu after. pro tebe schovávám Well, zbraň. two, Vlastně dvě, actually, ale musíš si but you vybrat, need to choose which one kterou you'll si take. vezmeš. Master Když si Lee přeje, wants you abyste to se stay soustředili na focused svou on první your zbraň. anything? I don't know Ten, whether kdo your s ní master přišel, acquired these, na but he něj has dokázal honored me velkou with the čest. care of two legendary weapons. Jo, You a may co pak arm si dělal yourself po with práci? either the legendary Jestli mohu longsword, vědět? Fortune's favorite, or the famed staff, Golden Star. Pouhý meč, miláčka, ještě mě byl proslouhou. They say this blade was created in the forge of Smiling Fortune, blacksmith to the Pro svého gods, syna a nás crafted for his son. How Velkou your master lidí found it, nevyřeknu, I a cannot say, but pouhý this meč může být ancient tvůj, pokud longsword. budeš chtít. Vezmu si Your weapon is miláčka. well deserved, and Mám your rád new meče, enemies vezmu si and meč. so close. Ať. If you decide you truly don't like it, however, you can come see me after the bandits are Jak dealt to with. bylo s tím? Jo, tráž mi. Don't kill me. Bylo v Diablu jedničce. One more thing you need to know.
These weapons strike with deadly A pokud je precision, chceš, but to musíš wield se them soustředit na safely, you každý must úder. focus with each strike. Master Lee has been training you so Tak that to you je be hezké, ready for tak this kind of to je work. moc hezké, tak And the drain won't be nevím, že critical, jsi si užil but den, you ale will že jsi get i tired někomu over time. pomohl užít si den, to je fakt hezké. That you should. Those people will be looking to you for leadership until Master Lee gets... A povedu si dobře. Senior student. Oh, excuse me, Weapon Master. I did not mean to interrupt. Calm down, student. What has you so... The bandits. They've already been Takže sighted to down by the takový beach, and they're making their way toward the town. Master Lee hasn't returned yet with Kiamin. I'm sure he will be back before long, but we must depend on you until he returns. To je fajn. I will run to the school and seal the gate. Make your way to the beach and teach these bandits a lesson. You've done well, lad. Go back to the school now. Your friends have some new weapons they're dying... A jdeme vyzkoušet nové zbraně. Jo, to je hlídač. Pomůže. Bandits, huh? Teďka jo. I see a lot of them. I better let some... Can't abandon the game. Dobrá, nikdy nevíš, jestli budou. Novou palmu do obýváčku. Jo, palmy jsou hezké. Já osobně nějak na květiny nejsem, ale palmy jsou zrovna hezké. Pamatuju, že moje mamka měla jednu takovou. Měla to být zakrslá nějak takhle velká. Konec to vyrostlo přes metr a půl. A ještě říká, to si dělali srandu, bylo to být maximálně půl metru, ale to tak vyrostlo. No, please. I can't. Guarding the gate looked easy. To byla docela zábava, no. Ale palmy jsou pěkná věc. A mě nesmí to ale přerůst tebe a padnout ti pak kokosák na kokos. To už pak není asi tak příjemné. Tátka. Tam se znedívil. Další stříbro. My nic, jdeme na tu pláž, pořádně si zabojujem. Ale... tak to bylo rychlejší, než jsem čekal. Vezmeme tu žlutou kouli. Super. Ty ještě žiješ, dobře, tak už nežiješ. I knew someone from the school would help. No one else could. Please, my boy Nijo is trying to fight them down on the beach, but we... Jasně, půjdu na tu. I can hear fighting to the east. We have to push these bandits back off the beach. Věřím, že to musel vypeskat. To bylo samé palmy, ne? Thank the heavens you came down. They're animals. Hopla. Tak se vylečíme. Vidíme tu. Klidně pošli, klidně. Hej. Dobré, jdeme na tu vesnici. 200, no, tak tomu vrátíme. Jdeme na pláži. Pláž, podívat. A když tak, znáš Jade Empire, Eddie? Nebo něco třeba od BioWare? Nemyslím úplně tu jejich první věc. To je od BioWare, ne? Nepletu si. Jo, to se potom, když tak kouknu. Když se kouknu na ten link, to mě bude zajímat. Yet another village with no purpose. I will replenish our supplies and continue my search elsewhere. You will all, of course, have to die. Toto jsou výrazy. Ty lidi. To jsem nestihl utíct,
Hej, to se nám povedlo. Je, neznáš? Vadí. A Knights of the Old Republic? Neboli Kotor? Říkají ti to něco? Já tam si to přihážu, že? Tak, musím si dát tygra, protože nemám soustředění. Soustředění potřebuješ na zbraně. Oj, ty ještě žiješ. Zase nežající hvězda se o to postará. To je. Your skills are more than this tiny village warrants. But I also see something strange, an oddity. You could be an anomaly or a sign of who I seek. A further test is needed. Ale, máš rád basket, jo? Are not the only threat I command. Já třeba basket moc nemusím, to není moc pro mě sport, ke všemu. Já jsem docela malý človíček, takže ani tam moc nevyskočím. Já se spíš na hokej. Hlavně hokejba. To je vlastně hokej, jenom nehraješ na ledě, ale přímo na asfaltu. Vlastně dá se říct, že to je hokej bez bruslí, no. A to stejně potřebuji, jo, tam můžeme co? Oh jo, přesně. Posundám tě. Dobrý, už jsem myslel, že se mi to nepodaří. Tak ti duchové dokážou zabrat. Jo. a já jsem zase závodně hrál hokejbal, nebo chytal jsem. Chytal jsem to kdysi závodně, no. Clearly I have been too dismissive in my search. This village will be torn asunder. Whatever you are hiding, I will have it. Tak, Master Lee. I have seen enough of your skills. You will die now, so I am not troubled later. Ten už to době. Mohl bys někdy zkusit, no? Já jsem nájezdy miloval chytat. Přímo vyžíval v tom. But I cannot risk you against a foe like this yet. So blatant. We never thought to look in so humble a place. We expected an army. Your strategy, as always, is impeccable. Your search is over, assassin, but no one will hear of your success. Teď se udělal ten Master Lee, že je trošku mnohem silnější, než se zdá. A co odřepu jako nic. And you are destined to be swept along. You have faced your first spirit opponents far sooner than I intended. Dawnstar can explain the nature of such creatures. I must go and make sure everything is in place. I thought I had more time, but perhaps you are ready. Do not be so quick to thank me. My influence caused this attack. You were not meant to see this yet, but now there is no choice. I will explain the school. Ano, můj mistr je něco víc, než tady se zdálo. But more than this awaits you. See to your fellow villagers and students and return to me at the school. We have a great deal to discuss. No neboj se. No, mám pocit, že OBS se tak trošku pokazilo. Máme novou úroveň. Tak, a tady to je v klasických bajovár. Her od bajovár, tak tady vám vlastně svítí ta nová úroveň. Jenom kliknete, tak vy máte portrét. Ty můžeš na body vylepšovat. Tak, máte 3. A já jelikož mám 3 body, pro každé
Hotovo. A tady je to ale důležité. Jakož chci věc toho skákajícího tygra. Takže toto. Tak. Vyšší poškození, rychlost. Hlavně tu rychlost. Dobře. Dobrá. 5. A miláčka štěstí, my si taky vylepšíme. Ještě bod. Tak ho dáme do toho. 5. Tak, tady vlastně máte úroveň toho vašeho mistrovství. Jestli si myslíte, tak ty už máš 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak to budeš mít rychle. Jo, jenomže těch mistrovských stylů je více a můžete si s tím docela... Já jsem... No na to máme někoho speciálního, který nám s tím může pomoct. Tak, fajn. We fought well against those bandits, but I had no idea Master Li could command that. This is so confusing. Master Li said I could explain the nature of spirits, but these were different. So many spirits seem lost, as if the way to their rest is blocked. I didn't think they were dangerous, but those on the beach, they sensed madness. Time drove them mad. Čím díl se nedokážu dostat k velké bohyni, tak tím více šíří. I hope there is peace in that, but I don't know. So much is worrying me. I was worried enough when we were expecting bandits. Now it seems there are dangers we don't even know about. Master Li called that sorcerer an assassin. Assassins don't attack at random. They have very specific prey. I don't want anything to happen to this thing. I've never belonged anywhere else. To si myslíš? Would it be strange of me to say I don't know? I have very little memory. I remember moving around a lot, never staying anywhere for long, and a je to divné, ale rouba toho kouzelníka mi byla povědomá a ačkoliv neví proč. Musí jisté, že to není pouze si se mnou a stovníky na dětství. Dny prolétaly záblesky ze světa duchu, mohla jsem vidět je kdekoliv. Specific incidents, but I am used to being shunned. People are not very welcoming of those who care. Master Li said I was brought to him by a concerned ally who received me from yet another person. That person wanted me safe, but Frozen Flame budu určitě hrát, protože to je survival RPG. Master Li doesn't know who that guardian was or what I needed protection from. Když ten survival tam není tak silný zatím. But he's not had time. Your training has taken precedence. My abilities are just a curiosity. You are the center of attention here. There you go again. Thanks for this talk. The events on the beach worried me, but you always improve my mood. Let's get back to what you need to do. No. To nesmím napsat. Počkej, jaké slovo? Co chtěla napsat? A co to tam bylo? I don't want to think about it too much. Manipulating chi has not come as naturally to me as I can see spirit shapes and hear the odd whisper. Master Li was surprised, but he has my head. Hopefully I'll find my skills useful for more than just keeping me up at night. Můžeš to I pustit? go on to something else. Ano. Ano, mění se podle možností. Takhle, příběh má jasnou kostru, které se dostaneš, ale trošku se mění ty okolnosti, vedlejšáky a tak dále, jak na tebe budou reagovat, co udělá. Víš, kecám. Jsou tam i velké rozhodnutí. Dokonce tam rozhoduješ o jedné vesnici, jak dopadne. No ne, ale nesmí se to použít asi. Tak, to víš, prostě duchu. Jako, není to jako Zaklínač, jo? Tam fakt tvoje rozhodnutí může totálně udělat celý kolovrat, ale tady ty věci jsou docela
hodně dobré. If a person's life was very traumatic, Záleží his potom, jak se spirit k tobě can budou lose its way stavit for a určití long lidé. time. They can go mad trapped in the world of the living. Maddened spirits Šílení duchové projdou proměnu, ztratí spojení se živým světem a se řítemné emoce. Což jsme viděli teď vlastně, ten útok těch duchů. Čím díl vlastně jsou v našem světě, tím více šílí a jsou neovladatelní. Jasně, počkám. Nevím. I don't know. That's the kind of thing old men sit on mountains to discover. Some say it is a place of judgment. Maybe it's about reincarnation. You'd think we could just ask the spirits themselves, but if we can't really understand their own answers... Reinkarnace. If a person's life is very traumatic, his or her spirit can lose its way for a long time. Maddened spirits change. They lose their connection to the living world and begin to channel darker emotions. I've only seen hints of those. It's been enough. I don't know. That's the kind of thing old men sit on mountains to discover. You'd think we could just ask the spirits themselves, but if we can't really understand... Well, we've already visited Gujin, who used to be a guard in the west, they say. Old Ming always has... Merchant Fan Do is in the village square. He's... Oh, for training or learning the philosophy behind martial combat. Go see Smiling Mountain. He's behind the... Tak, nebudu tady s nikým zatím mluvit, jenom to tady trošku odkryju, porostu. Tam počkám klidně, jenom poberu bedinky. Teď můžeme udělat vedlejší postavy, které pro příběh úplně nejsou tak podstatné. Jsi kdo? Já už jsem... Oh, you! Dawnstar, there you are. I know I haven't spoken to you in a while. A ty co jsi mi řekla, už jsem se tolik nebála. I'm glad. He seemed peaceful, if a bit ale vím, že to nebyla tvoje. lost. Remember Zhong Jin, her son? He drowned last year after the mooring she tied let go. A sad accident. I saw his spirit. Some spirits return because of trauma, to rectify something that disturbed them in life or death. They are very focused. When the pain is... At least they are supposed to. Jin's spirit told his mother the accident wasn't her fault. Now he wanders unconnected to this world, and troubled spirits can be set to rest for a time. But unless the greater problem is corrected, it seems all dead are destined to... I'm sorry. This has been difficult. I don't know. People just... I guess blame is easier to understand than chance. Come on, we should go see if the students are... Master... Další věc, což je důležitá, když máte ty své společníky, tady, společníky odblokovány, to je jedno. Útok dlouhý meč, vždycky civilizační telepení vodní svět. Tak. Oni ty rozhovory s vašimi společníkama jsou docela důležité, protože pak si odemykáte s nima té věci, že pak vám dávají bonusy a reagují na vás trošku jinak. Klasicky, jak jsem ukazoval, úroveň. I'm so glad you and Master Li arrived when you did. My father ran to the school gate. Podařilo se mi. That is a great relief. We tried our best, but without you and hopefully Master Li can shed some light. Teď se mi tam objevila modrá aura, to znamená cesta otevřené dlaně. Kdybych mu odpověděl jinak, třeba že jeho fotr byl teda špatný, tak se objeví červená a to je uzavřená pěst. Písař. Písaře. Pocit, že by ještě.
Oh. Zatím. Jen jsi jemnej dědek. I'm healed. Jo. To je vlastně. Než. Tak. It's a good thing we have Yes, Master sir. Lee here. Teď je tu Those obchodník. bandits will think twice before threatening a town protected by the likes of Master Lee. They were... The only shame is that their ship sunk. Think what we could have done with their plunder. In this town, it's vital for a businessman to keep tabs on anyone with 2 coins to rub together. That master of yours keeps things ludicrously stable while merchants thrive on strife. During the long drought... I get by. I suppose I shouldn't wish for strife lest it come knocking on my door. Besides, the bandits didn't do as much to bring people to the store as I hoped. Happily, we don't need... Tak, podíváme si, co má na prodej. Jo, on vlastně teď nic nemá. Don't forget his senior student. They say he's the one who dealt with many of the bandits. Wait, which one do you mean? Surely not that arrogant gal boy. Don't be silly. He's the one with that marvelous dragon tattoo on his back. He must have quite a few young ladies pining after him by now. Ale to si děláš srandu, dobré prča, to tak to jsem si nikdy nevšiml. No, tu jsou náhodné, tak jako zaklínači, když jdete kolem, postavy si spolu povídají a teďkom zrovna jsem se postavil k těmto dvou. Nikdy jsem to neudělal, udělal jsem to až teď. A bavili se o tom, že nějaký student porazil ty bandity. No a tady ten děda říkal, že to snad nebyl ten namyšlený Gao. No ta řekla, ne, to byl ten mladý, co má toho draka na zádech. Ono se to totiž po každém mění, oni fakt reagují na vás, takže trošku vás stahují do toho děje. Tohle jsem teda zjistil až poprvé toto a to už tu hru hraju po několikáté. Ale. Hey boys, look who it is. Požralci. Is that the one gal the Lester's always going on about? Ano, to jsou totiž... I think so. I say we teach a little lesson about staying in your place when great men like Gao are around. Poskoci od Gaova otce. Nebo jeho banditi. You're not going anywhere. Gao will give us fat silver bonuses if we teach you a lesson about respect. O, to si myslíte, já si dám meč. Ají, tu byl výbušný, no nevadí, tak se vylečíme. Nejde otevřít. Nevadí, tak si vezmeme soustřední, aha, to je plné. Tak, dám si skákajícího tygra. Je nejlepší, ale tu byl někde ten... To není? Nedá se mluvit, ne, ale... Jo, aha, já jsem myslel, že s Prckem se dá mluvit, s tím ne. S tím se dá mluvit. Chystám se trochu pomalu se pravami, těšíme, že jste se dostali k Jo a vlastně tady, jak vám dal na začátku tu zbraň, tak si ji můžete vyměnit, když se vám třeba nebude zdát. Začínáte buď s tyčí, nebo s mečem. Každý dle toho svého, dá se říci, stylu, jaký chcete. Tyč je na trošku delší střední vzdálenost. Meč je trošku bližší, ale já si to tak nechám. Takže můžeme si pokecat s tebou ještě. Ale to není skutečně vědomí. Já mu pomáhám, ale oni tím pravým důvodem, proč se vydovat tak dobrý. Strážním a...
Paladíra jako tady, i když tam bydlí horníci a tak dále. Celé provincii neříká horiště důvodu je hornatá oplývaná. Ježíš. No nic, no tak jsem přerušil něco, co jsem nechtěl, dobrý. Stalo se. Ale já bych chtěl najít toho... Quite a bit of excitement. Of course, that didn't stop Gao the Lesser from beating a few of them senseless. That boy... You won't tell anyone about what happened, will you? I couldn't leave my post, you know. Right. And I will. Farewell. No, dobrý. To byl ten človíček, já bych mu ty peníze vrátil, tam bylo 200 stříbrňáků. Snad ho nezabili. Ne. Jo, vlastně teď by tam se mohl vrátit, protože tam byli ti kajoví muži. A ne, není tu, tak asi bude až potom. Nic, jdeme zpátky do školy. Asi poromluvíme se skákajícím mistrem. Tím velkým tlustým mnichem. Tak. Se nám ukládá. I knew you would not let those bandits overrun the village. No. Vysvětky máme. A teď vám můžu ukázat ten chrám, co to dělá. Tak. Fontána ducha. Obnoví to ducha. Jak říkám, jakou má barvu, tak to červený obnovuje život, žlutý obnovuje soustředění, no a modrý, jak se viděli, obnovuje či. Pokud používáte magické útoky, tak na toto je dobré, a pokud používáte braně, tak je to na to soustředění, no a klasický styl, bojový, tak ten je jenom, ten nevyžaduje nic speciálního. Co se týče či, tak je to vlastně taková energie, a ta energie vám může pomoci nejenom co se týče boje, ale může vám dát i, už jsme četli, i ty nějaké podpůrné vlastnosti. Prostě jsou styly, které jsou jenom jako sice podpůrné, ale pomůžou. To hear Gao tell it, he single-handedly beat back the bandits. But I know you did the lion's share. It would have been great to see Master Li deal with that sorcerer. We so rarely see our master. I understand your training is almost complete. I wonder who will replace... It certainly won't be me. I can't even imagine Master Li saying, "You must strive to be like Lin." That makes sense. Is that how you live your life? You could just be pouring honey in my ears. But that's not half as fun as other places it could go. Lin, you're in court. Maybe I should spend more time training and less time worrying about where I stand in the school. Besides, there might be bigger things to worry about. I find myself in... Nebo jo, můžeme... to je více těch studentů. You are the hero of the moment. Gao claims that he dealt with hordes of bandits, but it is good that you were here. My foolish lack of attention forced Master Li to come to my rescue, and left me with a... Master Li assures me I will heal in time. It's a shame, as Smiling Mountain was teasing me. Smiling Mountain trains students in group combat, and just yesterday, he teased me by saying if I could go one higher, he might have a prize for me. I suppose if I could fight, he could likely round up enough opponents for you to make a run at a new record, but I can't face anyone. Unless you can speed up time, I'm not sure there's much that can be done. Master... Then again, I vaguely recall a grass or herb that hastens the healing process. Someone... Studying. I think so, though I can't remember the name. I don't think it's a common plant, no. If I'm left... If you have to buy... Take care.
To je vedlejší. Glad to see you're still well. By most reports, you faced down many of those bandits. Who else? Gao To hear Gao's side, he pushed back the bandits. But I know you... Of course it was best that our master was there to deal with that sorcerer. The stories about their confrontation... Jo. Teď ještě ne. Teď se pobavíme s měnící horou. I heard how you faced those bandits in the village. Many people are impressed, but I expected no less. Is there anything you need? I am charged with giving... I am... Dobré. Tak, jdeme získat tu květinu. Jdeme na obnovení lin, aby jsme získali tu speciální odměnu u skákajícího mistra. Což je dobrá odměna. Nějaké schopnosti. Co to bylo? To je jedno. Víme? Ale ne. Já teď nevím, jak se to dělalo. I'm healed. Ta kamera se... To má... To, co se teď stalo... To... Neblum nemám. Rucina, je? Jo. To načíst? Ne? To uložím, schvál. To zkusíme načíst. Jo, dobrý. Takže načtením, jo, když se vám to stane, já jsem si totiž nebyl jistý, jak se to totiž přepíná. No bohužel ta kamera udělá ten skok a prostě se to pokazí. Tak to jenom uložte a pak načtěte znovu hru a mělo by se to spravit. To jste stejně jak viděli v praxi přímo. Jo, to jsou neduhy těch starších her. Na starém počítači zase to úplně poprvé hrál, tak to se nedělo, ale na těch novějších Windows je Windows. Vyndej si z kapsy, co chceš, ale stejně ti nepovolím ani ťu. To dělej. Ja pafawe ea kosawi toa. Sisa ia akawai o kupfai wo wasrafno sositu no ko ota napia ifa. Could kosi wiwa ya wo no ya ifa wiya ota. Ika kahia wo no ka kihia ia wo awa utko wo kokopia kawa ya. Piershat uk ni uksa ia sun puno kahu noko wo ifawia ok kun oni kutkosi wiwa ya wo no ya ifawia okta wasrafno sositu noko ota awa utko wo kokopia kawa ya elwo. Co dáme? Intuici nebo okouzlení? Okouzlení si. Teď časem najdeš nějaký způsob, jak mi to vrátit. Myslím, že ty předku, aby se zabil ještě mnoho pokud. Koni uk novia kup sa ia sisia su ukot. A určitě mi to vezme. Vrátíš, ne, že mi to vezmeš, to mi vezmeš a nevrátíš. That will make his life a lot easier. Gao's father is not a good man to have angry at you. Ia. Wowo ia kukwania sinia ia. Tak, dostali zase otevřenou dlaň.
Niato no napadi irovir. Kun Taui ir koana ir suni. Na to rozhodneme, že? Řekl bych, že jí to asi nežu. Když se mi chtít zase, takže bych řekl, že bych potřeboval léčit ukaze záštívku rudé herbárny právě. Kupo Svendel by měl nějakou mít, ale ne, ale záštívky tračíky. Vůbec nepomůže. Jo, no, pokračujeme. Ale Ipanar nuku iwa ir nikasanarir iruru ni nuasa irkan usair kokan niato nanapadi irovir kuni ugnawata ir usair kokanato tanatnia katanano shafatoyo kokanato sir ipanoneniku. Jdeme pro tu dráhu. Pávnou. Léčivý a modu. Jako, nikdy jsem neviděl tu druhou možnost, že bych jí vzal jenom dračík, ale myslím, že by se pak vážně zranil. What can I do for you? Oh yes, I had heard that someone was injured and immediately saw the opportunity to make vests. Anyway, I've checked my stocks and I only have enough ingredients to make one. I'm not sure how much good it will do by itself. Oh, now that's thinking, isn't it? Yes, I suppose red silkgrass might be just the expensive stuff that. Very pricey, hard to acquire too. Would certainly get her some bearded tongue grass and she'll feel better. It won't hasten the healing any, so she'll have. If you think you can justify such opulence to heal something that time would take care of, who am I to argue? I'll just need your payment to... An excellent choice. I'll mix this... There you go. Her pain will fade quickly and the binding effects of red silkgrass will make sure she... Your generosity is extreme, but who am I to complain? Jdeme jí dát ten obklad a můžeme se pustit do turnaje. No turnaj. Prostě souboj proti nepřátelům ve více. Vydech, aby jsme získali právě tu speciální odměnu. A samozřejmě zase body do dobra. To pomaličku začíná víc do modrých čísel. This has been a busy day for us all. The sun breaks through the clouds when I hear news like this. Heavens, I can already feel it working. That's amazing. The poultice must have cost you some silver. That's very kind of you. I can't thank you enough. If you're interested in trying to set a new record for Smiling Mountain's special prize... Dobré, a jdeme si pro tu odměnu. Musíme je porazit. What can I do? Yes, and the students are on edge from the bandit attack. And now that Kiamin is feeling better, maybe you'd like to... Kiamin says that she is feeling well and her wound seems to be already healing. If you win this match, then I will have a special reward. Tu speciálku. Dobrý. Well done. As promised, here is a reward for setting a new standard. Kiamin is eager to try again, but I asked her to rest for now. She seems well. Is there anything... Yeah. Goodbye. Litinové tělo. To nám dává litinové tělo, techniky, zdraví a soustředění. Výborně.
Tak to má být. Radši to uložíme, když to tak, ta grafika. Píše. Se mi to stalo poprvé, tak jsem to furt vypínal, než mi došlo, že to můžu zkusit jinak, a naštěstí se povedlo. Tak. Well, it seems you have everyone on your side again. It is a well-earned accolade. We should all be proud. I'm not sure why. Such vermin are barely a threat. I beat a couple of those fools as well. They deserved a chance to celebrate, in my opinion, so I left. They took down a bandit who dared try to circle around me. That's the kind of support I need. Besides, what's a few bandits to one of my skill? So you are at their beck and call? A service animal for those too weak to protect themselves. That's an endless, foolish road to go down. There are always victims, always weaklings. You could live 1,000 lives and still... I see how you might think that's valuable, but are these mud farmers worth the effort? I don't... All I care about is my ability and what I want. The cares of everyone else... You'll soon see what I'm capable of. Now go talk to your precious master. He will not resume our training until he... Ah, you are back. I hope this unfortunate matter with the bandits has not caused undue stress. It means, however, that I must accelerate your training. These invade... You have trained hard and are ready. You will have a pivotal role in some great events, my student, after you return from the Spirit Cave. I object! Gao, what is the meaning of this intrusion? Your pet student is not the only one who fought those outlaws. Perhaps I did not stand in their midst on the beach like a fool, but I did my part. If you spent less time coddling him, you would have many promising students instead of one. This is not a matter that can be decided by effort, Gao. There are things at play that you do not understand. I understand that this student has received preferential treatment, and I have suffered for it. Whatever is in this spirit cave, I am worthy of facing it too. If he is truly better than me, let him prove it. I challenge him. I will not have you brawling in the street. If this must happen, it will happen in the ring, as a proper test of your abilities. Gao, you are restricted to styles that I have taught. I know the dark tutoring your father, Gao the Greater, has imparted, but I won't have any such sorcery here. Hobbled before I begin. Of course. How else would your precious protege win? My student, I do not trust Gao to fight honorably. Consider your attacks carefully. Prepare yourself and return when you are ready. Než tam vyrazíme, než si dáme Ga, já si dám pivo.
Tak, jsem zpět. Tak si jdeme podat Ga. Then let the fighters meet in the arena. Fighters, are you ready? This challenge will continue until one of you is incapacitated. This is not a practice bout. Injury is a possibility. A possibility? I think it is more than likely. Jasný. Master, are you certain this is appropriate? They have a dispute, and this is the only way to settle it with certainty. It will be an honorable contest. I have restricted Gao from using his father's sorcery. I said you would regret getting in my way. Fighters, begin! Leaping Tiger. I'm too To se nemusel. Teď mě zpomalil. Co dělají ty podpůrnosti? Tak, a Gao byl poražen. It is done. The challenge has concluded and the winner is clear. No! I'm not finished! Gao, I have made enough concessions to you today. I thought I could guide you away from your corrupted path, but you are too much the son of Gao the Greater. You are no longer welcome among my students, and your father's house shall have no more business here, despite his influence. I was not beaten! Not by this peasant! You were defeated by your own foolish ambition and predictable temper. I will speak with you in my chambers about your expulsion. Go now. Everyone, this challenge is concluded. I'm sure the victor would appreciate your congratulations. They are well earned. Enjoy the words of your fellows. I will wait in the main hall, where we will discuss the spirit cave. Be certain you are ready when you come to me. Your life is about to change. That was exciting. I'm glad you are safe. I knew you would be. Your skill is unmatched. Even Gao had to see that. I suppose that's what set him off. I hope he isn't allowed to stay. Punishment just makes him worse. Master Li has bent like a willow to accommodate him and his sorcerer's father. But don't you wish that some things made more sense? Anticipation is grueling. So much could be happening that you just don't know about. Oh. It scares me sometimes, all this talk of troubled spirits. I didn't ask to be a part of it. As much... I'm sorry, this is supposed to be a happy time. You've proven your ability. Tak, ty si můžete You pokecat. should speak with Master Li. A nemůžeš. Tak. Gao gets very angry when Master Li disciplines. Gao was a... Gao should be ashamed of... Gao was a fool to cheat. Our teacher is a kind man. You'll face worse things than Gao in the ca... What do you need for... Master Li once asked me not to use the style I learned in the Imperial City. It was a fair request, so I agreed. Gao should have known better than to use a forbidden style. What can I do to... Goodbye. Something on your mind? Leaving... You fought well, and the record... I'm happy for you, and couldn't care less about the record. It was just... I'm a bit tender right now, but that's to be... This day has been full for you, and you've...
If you listen to Lin parroting the villagers' stories, that place has a dark past. But I'm sure Master Li wouldn't send you into unreasonable danger. What can I... Naschle. Gao was a fool for challenging you. Oh, he's good, but you've always been... Thing is, your prize is going into the cavern beneath the school. To hear Lin tell it. Next to nothing. I know Master Li forbids us to go in there until our final test. But I hate repeating stories that aren't my own. Lin has no such qualms, so go... Gao's actions were foolish. He knew he could not beat you fairly, and so he chose to... Is there anything you need? Tak. Máme vůbec inventáři, nic vlastně. A kolik mám vůbec? Jo, tady to mám 945. Na co jsou tady peníze? To je na učení se nových stylů, kupování něčeho, zbraní třeba. To je jediné, co se vám mění vlastně. Zbraně, styly, tohle je podpůrný. Se na ně podívám. Jo, když stiskem E aktivuješ režim úderu či harmonické kombo. Vlastně, když člověk bojuje, tak může Ečko zmáčknout a použít právě sílu svých úderů a tak dále. Ale bere vám to léčení. No. Asi lehce postoupíme. Počkat. Neříkám asi, už lehce by se postoupili. Chtěl bych dneska se dostat tady z téhle vesničky tutoriálové, dá se říci. Ale to asi nebude úplně tak snadné. Ono to docela, ty lokace sice jsou takové omezené nebo ustěkané, ale mají svou hloubku, mají své tajnosti a tak dále, jako mají své zákoutí. Tady se podíváme, jestli jsou tam zase ti dva. Už ne, tam jsou jenom ráno. A máte jenom jednu možnost se utkat a bohužel to jsem prohrál, moje chyba. Nedával jsem si pozor a nepoužil jsem čík léčení. Nevadí. Ale je to. There you are. Have you finished all your business with your fellow students? I expect our next conversation to change a great many things. You should be ready. Wait outside, Gao. I will finish with you later. Now, my student, there are many things ahead that you must discover about yourself. I trust you know the importance of your destiny. You are an orphan, but you were not abandoned. You were rescued from the Temple of Dirge in the land of howling spirits. You were orphaned by violent action. I take responsibility for it. You see, I used to be more than a humble teacher. To learn of yourself, you must learn more of me. I was once leader of the Imperial Army. I was known as Sun Li, the glorious strategist. I am the brother of Emperor Sun Hai. On je bratr císaře. I will tell you more, but first, we have an uninvited visitor. Gao never could keep his ears to himself, especially when angry. So predictable. He's heard as much as I wanted him to. Perhaps it will give him a little perspective. He should respect even the most humble person, because who knows what lies within. That includes you and me both. I was ashamed. He seized your homeland during the long drought. It was an aggressive change in the Empire that would soon bring Death's Hand to power.
I withdrew my support and tried to rally your people against the siege I had helped plan. A doomed effort. Many died on both sides. Sun Qin, another brother, also fell. Listen, I will tell you how you came into my care. Come with me. No, this is my fight. Go! Jen tak nedozví. Postavy. To malý drobek náručí tohoto mnicha stev. Your people were killed. I am haunted by it, and now the world may join me. The assassin on the beach was a lotus assassin, a minion of Death's Hand. War will come. Most in the Empire know nothing of the land of howling spirits. I found its people to be honorable, but I can't tell you more than that. There was no time to learn more. He is the right hand of the Emperor, and rules the Lotus Assassins in place of Prince Sun Qin, who was killed at Dirge, a death he may have orchestrated. He shows no hesitation, and gave no thought to the lives of those we faced. His influence poisons the Emperor. I have no doubt he is utterly evil. I have never faced him, but I know of no one living who has. A dark energy sustains him. That is the armor of a man who has no remorse, no pity. There were three. Emperor Sun Hai, Prince Sun Qin, the Hand of Heaven, and myself, Sun Li, the glorious strategist. Age decided our place in the order of things. Sun Hai was the eldest and therefore emperor. I was next and was head of the army. Sun Qin was the youngest and leader of the monastic order. Your people were guardians, but we did not have a clear idea of what. It is tied to your destiny. You were meant for something important, but because of my actions it was denied you. Stories about ghosts, the assassin on the beach. Our dead no longer drift to the underworld. They wander, lost, going mad. In time they may overwhelm the living. We are on the edge of the Empire, and not all spirits make their presence known. We are not immune. The first assassin found us by accident. The next attack may not be so unfocused. To fix the
The spirit cave will make things as clear as they can be. Yes, Only you are meant to understand what is within. You will see the corruption of the spirit realm for yourself. No, but few places truly are. This has been a lot to comprehend, so take your time. When you emerge, you will know more about yourself and your destiny than I can explain. Ano. Tak. Teď si dám radši skákající tigra. Spirits go mad if denied passage to the underworld. They are strong, but you can fight them. You can't kill the dead, but in defeat they are disrupted and can't reform for a time. Prostě se rozptýlí. You are tied to the reason why spirits wander. Many appeared after your people fell, and some are held in this cave. They are drawn to your amulet. It is ahead. Be careful. It is desired by many seeking power beyond the realm. I make no apology for these trials, my student. You will come to... Škola byla... No nebudu říkat nic. Pozrazně. To je... Takové, jaké to je. Jak si všímáte těch vybuchujících věcí těch soudků? Okay. Tak tam můžou být pasti. No a ty pasti... speciální. A? The dragon amulet was with you in Dirge. I understand what it does, but you are the one meant to be trained in its use. Essence gems are used by healers and upstart sorcerers, and are common enough to be wasted on ornamentation. But with this amulet, you can tap their true potential. Radši amulet tvé dědí nástroj. Ale drahokamy. Teď mám momentálně jenom možnost dát 3. Ale jak víc postupujete, dáváte více. Your people were adept at using essence gems. I kept it from you because even mindless spirits may be drawn to you, just as they were confined here. In achieving your... Jo. Super. Express these wounds. Trošku se vylečíme. Do toho se velmi došeráme. A je to. Já vím, že mi došlo či. To mi říkat nemusíš. Všiml jsem si. Bez čí to nejde. Je amulet, který se tlumeně roz... My student, I hope you realize your importance. The restless dead must be allowed to find their way to the underworld. All of us will suffer if things continue as they are. Seek the source of this problem and eradicate it. That is your purpose and burden. I hope that the basics I have taught you will aid you in setting everything right.
Jdeme dál. Tak, vrátil. Ukládá, teď tu je souboj. Not all spirits succumb to bestial rage. A strong will can transcend death. These beings may have powers beyond any. All will suffer if the dead remain this way. Soon you must leave Two Rivers. Seek the source of this problem, even if it leads to the heart of the Empire. Do hlavního města říše. I have old friends who may guide you, but I have old enemies too. The cave is secure. Meditate. To z filmečku tu je a pěkně udělaný. Kwanzaa irat, wiwu kukupir finisi. Ukir wir, uktara no utak. No fantayana ukona ni pia. Wo anania ivuir uk sonorok noga uk snapir. Saatha na ipir nakorbir. Ukia, ipanar nuko iwa ir, nikasanaria, iruro ni. Yukut ni kun kawashia, ni kuona pivia. Sada tawi ia kawana ia sonir ipodoki. Wonawa vuko no sukut ni awafawa ia sotok. Duše se nemůžou reinkarnovat, zastaví se kolovrat neboli kolotoč života. Ukirwir, uktara no utak. No fantayana ukona. Hlavně tohle do... No, to není tak... Použije se schopností. Dobrý. To se nečekal, že mi to půjde takhle. To fajn. Tak, jdeme rozjít. Co se stalo? Zajímavá ženština. My power is stretched thin, bled away, and you are too small, too mortal to truly understand. But small things can move beneath the notice of others. Your master hopes that you will grow strong while he leads the predators away. His reasons are clouded, but you must find a way through the fog. No. You are the one who can hear, the one who can act. Search, but look also for yourself. You are a spirit monk, and you are the last. Jsem spíš mnich duší. Mnich duchů. I do not have the strength to answer. I am cut open, and the way to the underworld is shut. Spirits are lost with no shepherd, no guardians. You must restore us. Ano. The amulet is a focus. It will guide you. But when you know both sides of the Veil of Death, I have a moment of power. A window to grant knowledge of a primal energy. You must choose between ice and fire, and I will... I have energy enough only to instill knowledge of one, not both. Emotions burn, but the spirit can also turn cold and strike with grim resolve. Command... There is no inherent villainy in any martial action, only in the hearts of those who wield them. If you rely too much on simple force, I can do no more. I must fade,
Pity those spirits that have... Pity the world if you fail, spirit monk. Poslední nich ducha. Což je docela důležitý. Portál. A my nepůjdeme portálem. My? Ne? Teď to dlouho věděl, že není na světě sám. Bude kolem nás, to duchové. Sestoupivší z nebes či povstálí ze země. Tyto bytosti jsou často neviděné, ale když se rozhodnou nás ovlivnit, výsledek je většinou závažný. Ale kdo jsou tyto bytosti? Jsou to lidé, kteří zemřeli? Jsou to služebníci vytvoření na počátku světa velkým drakem? Jsou snad něco úplně jiného? Nebo jsou vše výše uvedené? Při svém výzkumu se mi podařilo najít způsob komunikace s mnohými z nich, které jsem kontaktoval skrze kněžičí příbuzný, to od ducha pocházejícího z mrtvých. Jiné setkání má mnohem hodnější. Tak, teď si tady kdo byl? Jo, to době i jo. Tak, a tady, takže ty? Ano, drahokam. Strukturované tělo, jo? Techniky, strukturované tělo, výborně, zastrašování, no, nevím. Tak, teď se podíváme na to, co ty máš. Intuice, super, můžeme mít až 3. Vylepšíme se. Zase šup, šup, šup. Tovo, aha. Vylepšíme toho skákajícího tygra. Těšíme rychlost. Je to tak. Vláček těšení štěstěny. Já se budu těšit, že jo? Těšení. Někdo se tam propadl textury. A padáš. Bestiář nefritového císařství, zabij ducha. Ale on padá, on se propadl texturou. Ne, propad se texturou. No, ale propad se texturou. Kolikrát ti to budu říkat? Pardon, tam vedle se hraje nějaká hra a evidentně se propadl texturou. Postava jí skočila, propadla se texturou a ona to nerozumí tomu, že to je propadnutí texturou. Zapadnutí do textury. Musíš to načíst. Musíš to načíst. Tak, bestiář. Moudrý mnich se jednou zeptal, jak můžeš zabít něco, což je již mrtvé. Odpověď je jednoduchá. Nemůžeš. Amulet můžeš ducha rozptýlit. No vidíš. Není to stejné jako zabití, ale má to podobný účinek. Hlavně si musíš pamatovat, že duchové jsou téměř imunní vůči zbraním vytvořeným člověkem. Proto se jim musíš postavit stylem bojového umění, magii či transformačním stylem. Nikdy nepodceňuj sílu ducha. Mohou vypadat nehmotné, ale proživé. Mohou být smrtící. Můžou tě právě fyzicky zranit. Ty je téměř vůbec, ale oni k tebe nekopají zadnici ani nevíš jak. Železná dlaň, kovadlina. Jeden z 3 meditačních svítků, které je třeba pochopení stylu železné dlaně. Aspirant musí vlastnit a prostudovat všechny 3, než se budou moci pokusit zvládnout toto náročné umění. Tělo se musí stát kovadlinou, nezdolným povrchem, na které se tvaruje styl. Údery a nárazy jsou tak silné, jako když se kladivo setká s ocelí. Každý úder se vrací i aspirantovi stejnou silou. Pokud tělo nedokáže takovou energii pohlodit a oddálit, může být železná dlaň nebezpečnější útočníkovi než oběti. Prostě to, co tím učiníš, se může vrátit tobě. Ano, mezi cíly. Na souboj. What are you doing out here? You are supposed to be meditating on the amulet and what you have learned for at least another day. A vision? Oh, of course you did.
A natural reaction to the great amount of information I have placed before you. Ano, má to něco společného s tím amuletem. Amulet. Tell me, did you learn anything about the destiny that stretches before? Be careful. I do not want you to be misled by sources I cannot anticipate. Your people had warriors by that name. I regret that my actions caused their downfall. Jo, když si to zjistil, tak si 20 věděl, years že je to ago, v prdeli. the Empire was mired in drought. Your people revered the water dragon, so their temple of Dirge was the ideal place to ask the heavens for help. But the water dragon governed more than just moisture. The drought was part of the natural order, and not for mortals to alter. The spirit monks denied us access. The Emperor was incensed. He asked me to plan a display of power that would force their compliance. As our armies marched, I realized how wrong we were. He could not be dissuaded. I fled with you as the rest of your people were killed. You must discover for yourself what being the last of your kind means. Musíte mít něco speciálního v sobě. You are only to retrieve the amulet, learn to place gems in it, and meditate on your future. I don't want you to be distracted. Master Li, there's still no sign of her. What? What is it, Wu? I'm sorry, my mind was elsewhere. Dawnstar, as I told you, Master. She went missing after Gao's men were discovered in the school. The state of her room suggests some sort of fight took place. I see. She is not there? No, Master Li. There's no sign of her. I see. This may prove useful. Thank you, Jingwu. You may go. Your appearance put Gao's disgrace out of my mind, but it would seem that your early exit from the caves has come at just the right time. Neříkej. I doubt she has come to harm. She is a strong woman, as you know. That doesn't mean you shouldn't search for... What better way to show mastery over your abilities than to turn them towards helping you? Seek her out. I doubt she is in the school, and someone would have seen her if she was in... That is good. Time is very important. Here, take some silver. I asked Fendo and the others to stock essence gems in preparation for this day. Hopefully they have done so. You learned in the cave how single gems are viewed as trinkets and used by self-professed. Make sure you have everything you need when you leave to find Dawnstar. Do not cloud your... A jdeme. Tak, já teď si nejsem jistý, jestli nějaké drahokamy, ale když jo, tak se podíváme, jaké? I heard about Dawnstar. Perhaps I can help in some small way. Fendo received some essence gem. Let's see what you can learn. Tak, drahokam, tělo, duch, mysl. Asi bychom si dali toto. Teď, kolik mám? Mám dost. A ještě to koupím. Můžu si vybrat. Tak, dáme si turně. Dawnstar wanted to be here when you left the cavern, but she's gone. I don't know where she could have gone, but Wen or Lin might have some idea. You could ask. Ano, ano. I suppose you are looking for Dawnstar. I'm surprised you don't know where she is. I would have thought... Tak. Are you sure she isn't off by herself somewhere?
She's always been... Goodbye. Wherever she... Dobré, půjdeme rovnou. Není tak... To je spíš jasné, kam zmizla jitřní hvězda. To je tak... do očí bíjící. Ty ani se ptát nemusíme. Gal better when he's not here. He yells too much. Jdeme do dvou řek. I couldn't believe it. He killed him with a single blow and laughed as this poor boy gasped his last. You! Gao the Lesser did this. He was dragging some sort of sack and this boy challenged him. Mm-hmm. This brave young man stopped Gao and demanded to know what he was carrying. Gao just laughed at him and tried to walk on by, but this student challenged him. Gao just shrugged, turned, and killed this poor boy in one blow. No jo, to jeho magii. I couldn't say. It was awfully large and looked heavy, but I was watching from a ways away. We didn't want to get... We hid out of sight as Gao went toward the gate. Possibly, but we were too far away to say for sure. If you really want to know, go catch that fiend. He was headed for the gate out of town. This brave young man stopped Gao and demanded to... Gao just laughed at him and tried to walk on by, but this student challenged him. Gao just shrugged, turned, and... Gao was in a rush, but you might be able to catch him. Be on your guard if you truly mean to pursue him. Gao's mad with rage as this poor lad learned too late. Ano, Gao, řekne nebo s tebou. I understand Dawnstar likes to be a... There you are. Ah. I hear your friend has gone missing. So, more importantly, my stock has arrived. Braving roads dangerous with ghosts and... What can I do? Tak mi ukáž, co máš na prodej. I just received some new items. Have a look for you. Tak. Dělání. Budem šarmantní. Budem, hele. Budem taky. Takže budeme šarmantní. Už. Ne, to jsem chtěl. Ano, můžete těch drahokamů mít více, samozřejmě. Jirkem, jak budete postupovat hrou, tak to bude možné mít to více. Je ten chlápek? I hope Dawnstar is safe. Your student should know it's Možná not that si, jak safe se to go vrátí, wandering nebo out on by půjde the proti swamps. mně a teď... Tu je. Oh, senior student. I wanted to thank you for your help earlier. I wasn't sure anyone would come down to our... It's out of the way, so I'd almost given up. And I was glad to see you, though, which is to say, its contents were not there. The bandits had taken almost everything I had. It was rather full of silver. A life savings, you know. Such gener... I was thinking that while the silver is mine, you deserve a reward for all your good work. Thank you so much. I will... The whole village is talking about you, and it's richly deserved. Fajn. Letili jsme u všechny prachy, stejně jak nebyly naše. Pojďme příjemný, stejně jak jich tu zase bude a... You look like you have something on... Gao killed someone? And I let him go past here without questioning him? I wished I'd looked to see what he was dragging. He was heading towards the gate. The only place he could get. That bog is full of bandits, and who knows? Despite that, it still seems the most likely place. He'll be slowed down by... Tak, zbraň si měnit nebudu.
Když tam by měli být teď ti. Ale. It's a bit of a shame. Říkal jsem ti, že je rozšíření. The fool got in the way of Gao the Lesser. Ta hra si o to říká. The young master thought you might come after him, so No he tak left to us here to slow you počítejme, down. že si v budoucnu You were lucky koupíme. against those bandits, but we're not so easy to push. You aren't even scared, are you? Trained soldiers threatening you and you aren't even blinking. No wonder Gao the Lesser didn't want to face you. If you want to go after him, just go. It's not worth fighting. A kutečtovi sarabové. Tu si nadělali vilkatí. Když jsem s nima bojoval, teď se mi poslal do háje. No. A, už by to měl, jo, už by to běží. Pardon, výpadek? I didn't see her. He was dragging a large sack and I asked if he needed help. He said no, just the key to the gate, and then he conjured this ball of flame around his hand. I don't really remember what happened next. I might have passed out. No one's ever threatened me. There's only one place he could have gone if he left the village. What did he do? Why would he resort to attacking? What? That arrogant whelp? I trust you're following him to put him in his place. Go on. Why waste time talking to me? Get moving. Samozřejmě, že jdu proti němu. Na dobažin, Jožin zbážin, močán se plíží, Jožin. Pardon. Ale jo. Trošku se to tu hodí. Or we will gut you like a carp. My poor Fen, what have you done to her? Who's there? Tiger. Long sword. Ale hezky si vždycky křupe ten krk, to vypadá dobře. Tu bylo něco. Tak si to doplníme. Ty? Ano, tvá ubohá Fen. Neboj se na jeden tvou ubohou Fen. Uvidíte, kdo je ale jeho ubohá Fente. Please, my name is Hing, and you must help me. My Fen is so delicate, she will chafe under... We were traveling to 2 rivers. I bring goods between the farms that line the valley. I knew we were getting too close to the marshes. Why was I so foolish? Of course these thieves would strike. I can't leave without her. They'll work her to death or eat her or worse. Can you do anything? I thank you. And my Fen, my precious flower of the fields. I can't... Dejte fakt, kdo je jeho ubohá Fen. I am no common bandit. I've been hunted by far worse than you. Dobré intro na dalšího společníka, že? Hold your attack, young student. I am not your enemy. This was a misunderstanding. I have tried very hard to go unnoticed, but I also need to eat. I've been on the outskirts of your village. My name is Zhu.
I have been called Sagacious Zoo, if you Moudrý prefer zoo. a title. It's a name I share with the... I meant nothing. It's just that I was trained fairly well, so I recognize... That is a personal matter. You'll have to take my word that I'm above common rob. Besides, I have already shown that I have no love for the more... If you know that name, you know the type of men the family employs. I wonder, does their increase... Gao the Lesser. I know the family. This is a brazen act even for them, but now I understand why their men are clearing a path through the marsh. No wonder you came out here as you did. You're looking to rescue someone. That is very selfless of you. I tend to think... I did hear something about a camp. They seem to be killing bandits so they won't be disturbed. There wasn't much more. No, I'm not interested in looking for trouble. I'm sorry, but I have my Dawnstar. I am familiar with that name. But I still can't. I've spent a long time On má avoiding docela trouble. složitou I don't minulost want to tady. go looking for it now. I'm sorry. A vypadá, že to je... Wait. Dawnstar, your friend should not suffer because of my reluctance. A group of men went to the north. They had a large... That may be where their camp is. There's no way to leave the marsh in that direction. Not on foot, anyway. You don't know me. Never forget that. Now come, we have some catching up to do. We'll find them. Like I said, they can't get out in that direction. Ano, Not je on po zemi. foot. To je proč se chci dostat z téhle. I will try not to make you regret it. Your task is... Let's go. The main camp is to the north, but there are soldiers... Moudrý zoo. Tahle postava je velmi zajímavá. Jak se říkal, je to jeden z... Počkej. To si ani nevšiml z toho. To je obří. To zvláštní. Já, obří. To jsou... Víte co? Dáme si to. Nepřečet. Tato zvláštní stvoření nejsou vždy tak nebezpečná, jak by se podle jejich vzhledu zdálo. Ti, kteří narazí na jedno z těchto obrovských monsterů, by se však měli mít na nejvíc na pozoru. I když obří dokáže vytvářet zbraň a brní, v posledních aspektech jsou jenom o málo více než divoká zvířata. Ačkoliv jsou většinou odolní vůči zemské a vzdušné magii, magie ohně a ledu jim dokáže většinou značně ublížit. Stejně tak zbraně jsou většinou na jejich hrubou kůži dostatečně účinné. Ono s obrama to bude něco zajímavého, nebo s jedním obrem. To je pěkné, to je pěkné. To nebudu prozrazovat více, ale to je opravdu pěkné s obrem. Je to takový chudáček, ale... Shouldn't killing outlaws yield some good silver? All I found is this troublesome creature, and she won't do a thing I say. Her last keeper trained her too well. If we can't get any work out of her, I want her cut and carved for tomorrow. If I have to be out here on Gao's little errand, at least I can be well fed. Look out! It must be more bandits! Get them! To nejsou další banditi. To je jenom někdo, kdo vám nakopal zadnici. One down. Druhý dolí? Co to je? Co to je? Tulenskou neznám. Jo, to jsou prachy, aha. Thank you for saving me. I was getting tired of catering to these fools. I thought I was saved when they killed the bandits that raided my husband's wagon, but these soldiers were no better. You have my... Fen? You have come this far for Fen. Did Hing send you... Oh dear, this will be unpleasant for someone. Tohle zde přeskočit, to vám klidně přečtu. These animals made me cook for them, clean up their Vařila a filth. poklízela po nich svinstvo. King sent you for Jen the tě poslal flower. pro květinku. kill him. Já ho zabiju.
No, but she is Ne, here. i když Oh ta je yes, tady just over taky. here. Ano, Let me přímo tady. present her to you. Dovolte, abych vás představil. Fen, come. Fen, my flower! You are safe. I knew this great fighter would save you. I couldn't leave without you. The cart needs your strength to pull it. I am safe as well, Hing. Or did you forget I was missing? Oh, there you are, my dear. I'm glad you did not come to harm. But you are more concerned about the ox, I see. Gao? One of the soldiers said someone with that name is at a camp to the far north. Of course, perhaps the camp goat. I prayed for your safe return, dear, but the cart will not move itself. You will be lucky if I don't make you pull it while the ox rides. She is clearly important enough. Come, leave any of our stolen silver as reward for our savior. I value my own life at least that much. Someone has to. Yes, dear. Do I have to slaughter that thing for you to show me some attention? Yes. No, dear. Are you lying again? No, dear. Are you listening to me? No, dear. Ano. Fen, polní květina, byla ve skutečnosti polní kráva. No ty krávo. It looks like the soldiers have taken control from the bandits who normally rule here. I'm not sure it's an improvement. Pardon, ale tohle zde bylo chybu. Look! More bandits creeping into the camp! Get them! Opla. A na to, rozumím. Dobrá práce. A, jednoho jsme nechali. Umláceného nechali. What? Who? No, wait. I don't want any more trouble. Yes, I can do that. Whatever you want. To už je něco chci vidět. Who? The woman. She got loose from the sack and ran into the cave. That cave is home to both toad demons and ogres, and both are in a foul temper from fighting over the space. Running in there... We refused to go after her, so Gao went in. I don't know. He just said it was very important that he get her tonight. He brought a few groups. We didn't take her. We made Gao do that himself. I know we shouldn't have let him talk us into any... It was just one woman. Compared to some things, well, all I'll say is... Look, that's all I can say. Just let me go. I won't be any more trouble for you. If I go back... A reasonable punishment. Gao has... By my grandfather, I won't get any... You are far too generous with you. Thank you. You... Možná to přeháním se svým milosrdenstvím. Moudrý Zu. Avšak já kráčím. A to je ono, to je ono. To jsem měl na mysli. Když máte soustředění vysoké, tak se těm pastem vyhnete. Není to zas tak. Až nej potom fakt jestli. Hezky. Ale moudrý Zeus je docela dobrý s tou tyčkou. Umíš dobře kyčkovat. Takže já toto prozkoumám, protože mohlo by tu něco býtí. Už nic, takže jdeme do jeskyně. Půjdeme se podívat. Aha, počkej. Tomu nejde říct. If your friend is in danger,
Jo, nesmíme ztrácet čas, chápu. Takže jdeme dovnitř. Ano, jeskyně bažině. A to jsou obři, tak vypadají. Zde něco uvidíme. Sorry. It's always someone else's fault, isn't it, Gao? This is your mess. I didn't make... Ano. Ona tě nenutila He's vyzvat. doing a good job of frustrating Gao into carelessness. That will work in your favor, but it also means we have to follow them by... Be careful. That means fresh enemies for us. These caves are... Vím, děkuji za upozornění. Long sword. Ha. Jedničku. Výborná práce. Je to docela dobře. Opravdu líp, než jsem čekal. Je past, ale soustředěním se utek. Začík drahokam rozvahy. Tělo? Tak si ho dáme. Zvyšuje to tělo až o 2. To životy. To je dobrý. A co je dobré? Je nejlepší. No, počkat, to ne. To je další ten. Je dobré právě dělat ty úskoky, protože dokážou řetězit útoky a tak dále, takže často skákejte. Je to úplně jednoduchý ten soubojový systém. Levým pravým používáte ten. Shiftem se bráníte. Teď jsem zapomněl blok. Ale ten stejně jak skoro nevyužívám, nebo vůbec nevyužívám. Lepší je to skákat. A bacha na tihle zropuší démoni. Je opravdu před ním... Utíkat. Nový styl. Tak, když dáte escape, techniky, ne? Ne? Tak počkat, aha, tak styly, tak když se podíváte, nemůžu to použít, protože, tam, info, repuší styl, cena za používání je snížená, odstranění negativní jakost, je zpomalení nebo vyčerpávači. Nepatří mezi nejvíce uspívané démony, ale tento styl dokazuje, že se nevyplátí si s nimi zahrát. Používající tento styl na sebe převezme podobu smrtícího ropušího démona, včetně jeho pařátu a nebezpečných útoků jazykem. Tato forma také zajišťuje stejnou imunitu vůči všem podpůrným, jako má sám ropuší démon. Takže zruším toto. Ty přijákále se můžeš změnit. A jo, takhle, že to můžu změnit. Já to můžu použít, jo? Kdybych to dal. Na kterou chceš navázat styl. Aha jo, takhle. Takže kdybych chtěl toto. Držíme 2. Takže to nepůjde. A něco se stane, když dám tomu 4. No, to je jedno. If your friend is in danger, we should not... Jo, neboj se. Volka. A získání stříbra, to nic není.
Tak a jdeme se utkat s Gaem Měnčím v jeho rovnovážném souboji. Boj, tady není žádný mistr, který nás zastaví, bla bla bla. I swear, Dawnstar, my patience is running thin. No! No! Not you! Anyone but you! What are you doing here? You see that, Gao? That's loyalty and responsibility. Can you even understand those words? I understand more than you. I did you a favor, but you are too stupid to know a good thing when you're in its grasp. To je tak namyšlený foutek, že... You have an odd view of what it takes to impress a woman. Fools! You'd be dead if it wasn't for me. Everything you... You'll see. Death comes from above to ferret out your hidden master and his real... Dawnstar was the only thing I wanted to save, and what thanks do I get? Nothing. So be it. I'll just kill you all and forget your pitiful... You'll see. You've already lost no matter what happens. You don't have a choice. Good. There's no Master Li to restrict how I fight. I'll kill you in time to see the red sky over your village. Co ty jsi to vyvolal, ty jo? Ano. Využil si to, že jsem chtěl použít silný styl proti tobě. Co si myslíš, Gao? Hezky, dobře si použil teďko. Ale nemáme šanci. Můj styl je rychlý a to jde. Thank you for coming to my rescue. I'm not sure why Gao thought he would get away with this. He had to know that someone in the village would come for me, although I suspected it would be you. Yeah. I am grateful. Your friendship has always been a comfort to me. Maybe that was what made Dobře, me so jealous. určitě jste si všimli, lezují pod sukni, ano. And who is this? To je nábojovat to, I must právě thank to. your new acquaintance for his Lezete help jim as pod well. sukni. Takzvaně. Hej, Vytváříte vztah vůči tím vašim společníkům, kteří vám pak líp věří. Jak říkám, to pak s vámi mají lepší vazbu a tím pádem vám víc pomůžou v boji a tak dále. How could dragging me here be beneficial? Agreed. I want Master Li to know that we are both safe. It's too bad, though. He wanted to reach Gao. I'm sure of it. Gao just seemed to get more and more bitter. He didn't respond well to discipline. It's too bad. Yes, I want to... Ježiš, ne, já jsem idiot. Počkat. What happened to Gao's men? I didn't realize he took that much of... I heard Gao yelling at them to kill any bandits. His mercenaries didn't seem too eager. Maybe they were his father. Pardon, já si to rychle načtu. Já jsem chtěl prozkoumat tu jeskyni. Dobrý. Já to rychle přeskočím. Ne, to nejde ještě přeskočit, jo, že netušil.
No, trošku to chci urychlit, no. Já se vrátím, protože já chci tu jeskyni vybrat. To dobré věci. By to mohlo být. To okradlo drahokam. Ano, letíte tou vážkou. Tak. Tak. Z hru. Jo. Tak si se samotným Gaem dáme ještě jednu ten souboj. Proč ne, aspoň se procvičíme. No. No. Neboj se. Anyone but you. What are you doing here? To jdu ti nakopat opět a po třetí zadek. Jeden na jednoho, ano. There's no Master Li to restrict how I fight. I'll kill you in time to see the red sky over your village. Leaping tiger. Tak to si hned rozhoduje, jo? Co to bylo? Pojď, pojď. Tak, dobře. To chce mě, jo? Ale to jde, když tak. Můžeme teda, ne? Zatím jsme tě rozsekali mým stylem, tak. Dobře. A je to. Thank you for coming. He had... Ano. I will wait by Gao's flyer. He can't object. Tak. Promluvit, jo? Můžu? Vadí, ale vyberem to tu. Oči zmije. Jeden ze tří, který je třeba pochopení. To už jsme četli celou tu změj. Dobijeme soustředění. Dobře, trošku hoříme. Důvtip zmije. Aha, tak. A teď jsme získali všechny ty 3 svitky, takže teď to máme celé. No vidíte, o co bych se připravil. Tak, a když se podíváme. Je to myslím v technice. Charm a soustředění. Chceš získat srdce, potřebuješ především ostrý důvtip a jasnou mysl. Když mnoho lidí věří, že vzhled a síla zvítězí, ale zapomínají, že nakonec bude triumfovat mind. Důvtip a schopnost musí udeřit jako had a překvapit protivníka. A jestli znáte něco jako je škola hada, tak nezapomeňte, že had má 2 konce. Ocas a hlavu. Když chceš porazit hada, musíš odstranit jak ocas, tak i hlavu. Pardon, to jsem si teď vypůjčil z jednoho filmu 5 zbraní. Docela zajímavý film. Co týče těch, co řekl, no, ty asijské bojové filmy. Jet Li, Jackie Chan, no, Bruce Lee, ale jo, měl pár těch, nějaké ty historické taky hrál, kde vlastně vystupoval tak. Takže takovéhle filmy. Jo, já mám rád tyhle výborné bojové filmy, i když třeba mají kvalitu horší, co se týče těch určitých věcí, ale choreografie, soubojů a tak dále, to je něco skvělého. Určitě film, který bych doporučil, třeba je Ong Bang. To fakt dobré film. Ale nejlepší jednička, 2 jak jednička a 3 sice se snaží jít mysteriózně, ale je slabší, co se týče příběhu. Ale nevadí. I tak se na to dá dívat. I heard Gao yelling at them to kill any bandits who might approach. I guess they wouldn't stop to ask questions. His mercenaries didn't seem too eager to follow me into the cave, though. It seemed like they were humoring him.
Maybe they were his father's men. I don't... Wait. Do you hear something? To víš, že slyšíme. Ne, nebudu to přeskakovat. Jen se dívej. Když vlastně jsme to viděli, že jo? Ale i tak. There are so many. Where are they coming from? You should be more concerned with where they are going. Ano. You may have won a victory over Gao the Lesser, but it looks like he put things in motion that have outlived him. What? What do you mean? These machines have weapons. They drop casks that explode on impact. There will be soldiers on the ground as well. Invaze. Was that what Gao meant? He said something about death coming from above for Master Li. It doesn't matter. We have to get back. The students, everyone will need our help. Walk away, Dawnstar. You won't get there in time. Better to avert your eyes than see something you care about fall to ruin. Save yourself the pain. Ano, je. Má důvod, proč je tak chladný. This machine of Gao's, do you know how to make it work? Could you fly it? I doubt there are two people in the Empire that know how they work. It's a baffling combination of magic and artifice. We may be able to do it among the three of us. I was told that they are simple to control. So you don't really know? If you actually cared about the safety of this machine, you wouldn't be about to fly it into a swarm of enemies. What guarantee do you want? There is a handle attached to something like the reins of an ox yoke. You move it left and right, forward and back. It should swim through the air fairly smoothly. Will you come to help us, Zhu? You seem to have a good heart. If you are intent on returning, I will accompany you. I've already done more than I wanted, but I could not avoid this chtěl všemu vyhýbat. Má totiž strach. Má You're důvod. an interesting person, sagacious Zhu. Your eyes hold a great sadness that is oddly familiar to me, but I don't know why. No, to moc vnitřní hvězda nechtějí vědět. Perhaps I am imagining it. We will discuss it another time. I hope we are not too late. Tak jdeme. Vnitřní hvězdo moc si nic nechci libovat. Tak si prohlédneme opět vzhled vášky. Tyto létající zdroje. Teď je tu taková minihra. Teď se chtěla štít, dobré. Končíme všechny, dostaneme ty upgrade zbraně, myslím. Tak, to mi obnoví život. Those large flames can drop explosives. This is worse than I thought. Už máme lepší, už stačí jenom držet. Můžete si to pečkem pauznout, tak tohle zničíme. Háže sejky. Tu by měl jeden vyletět, tady. Tak a slítnem dolů. A uvidíte, co se stalo. Není to hezké. Ano, smrt přišla z hůry. Pokud bychom nešli hledat vnitřní hvězdu, vnitřně by nám to natrhlo zadnici. Byli bychom mrtví. Však tohle je součást příběhů.
It is what I expected. I'm sorry you had to see this. I saw the smoke from the air, but I didn't think it would be so bad. Everyone is gone. I hope you are right. Master Li wouldn't let this happen, not without a fight. Do what you can together. We will meet in the heart of your school. Yeah. Opět level, tak se vylepšíme. To, skákající. Tak, advance, tak. Další štěstiny, tak. Ano, jestli jste to poznali, jo, je to ta pláž. Socha ještě stojí. Socha, že stojí, no tak stojí, no. Tak, hra se ukládá. Jo, je to, jak vidíte, automaticky se. It's all gone. Why did Gao's father do this? Why are his men here? Protože to chtěl malý Gao. Úplně malý Gao, tak ne. I hate this. There's no challenge in killing simple peasants. They said no survivors, so there better be no survivors. I know, but who is this for? Whoever's really giving the orders must be influential. Do you want to ask Gal the Greater? No. So quit yapping and make sure there's no survivors. Looks like we have a few more peasants to put down. Let's just make it quick. Longsword. Good. Náhodou se nedostane, nikdy se nedostane, musíme běžit. The school, burning. Every spring, I planted flowers, one for each student. No, No, tak je to tak, no, jícní hvězda. Škola je napadnutá. Můžeme jít pomoct, ale... Huh? Keep going. There are others in the school. I'll look to the villagers and save as many as I can. Ano, běžte. Paňte, co můžete, koho můžete. Výborná práce. Ale to nejsou nic pro mě než jenom pohůnci, které rozsekáme během chvilky. Jenom je to tutoriál, že? Tady se nedostaneme, takže musíme sem. Ano, tady bylo trošku něco jiného. What is this? We missed a couple of these pitiful students? This is like crushing ants. There's no end to you people. ants. That's all their lives were to you? The same question all the others asked. Men! Gal the Greater wants this village cleared. Get the job. Děkuji za pomoc.
Tak křipem. Co? Ah. Dobrá práce. A přítel raněn smrtelně. There were so many. Everywhere. And fire from the skies. Shh. We've chased off all of Gao's men. We'll be safe now. No, they came later. First there were fighters in black. With fists you could hardly see. She told them where to attack and they turned like one mind. One purpose. Except for the one. He stood alone. His armor so black. Black like a hole in the earth. So deep you can't get out. You'll be all right. Just be still. I tried so hard. I'm sorry. Wu said... He said there was no warning. Just calm skies and then fire from above. He organized the students, but they were overrun. Master Li was taken when it began. He went without a fight, giving them what they wanted. But afterwards, the students... they were killed anyway. The Lotus Assassins. They leave no one alive to tell the tale. People fear the unknown. For Gao the Greater to have them as allies is troubling. The figure your friend spoke of is Death's Hand, the leader of the Lotus Assassins. This student was strong to live as long as he did. A lieutenant, perhaps. Death's Hand leads all others. He would not appear unless this was important. He usually acts behind the scenes. I don't know why they were so intent on taking your Master Li, but they never attack without purpose. That's not possible. Sun Li, the glorious strategist, was the Emperor's brother and the head of the Imperial Army. Your Master Li cannot be him. Why not? Because he can't. Sun Li was declared a traitor to the Empire 20 years ago. The Emperor himself accused him of killing the third brother, Prince Qin. And besides, the glorious strategist would not have made such mistakes. What mistakes? Revealing himself, for one. For another, he would have known that giving himself up would not save your students. The glorious strategist would know his enemy, and if anything is true about Lotus Assassins, it's that they don't leave survivors. I was one. On byl Lotusový vrah. It doesn't... No, he is right to question me. I'm accustomed to... It doesn't matter. Whoever you are, whatever you were, you did not do this. We need to decide what to do. When we know where we are going, when we have a plan, then we can talk about who knows what. I doubt I could change your resolve, even if I wanted to. Perhaps I can at least try to point you in a productive direction. If you wish to pursue this, we should head to the heart of the Empire, the Imperial City. Gao the Greater was behind this attack,
but I suspect there is someone else behind him. You will find your answers in the Hlavní Imperial město. City. You know a lot. We will have to talk about the source of that knowledge. Make whatever judgment you wish. I assure... Let's go. I don't want to be here. That is a very common desire. The hardest to achieve, but very common. Come. It won't be stable enough to get to the Imperial City, but we might reach the trading village of Tien's Landing. All trade routes. If we are lucky, we can find someone to give us passage. Ano, pokud budeme mít štěstí. Jenže? No, to letíme totiž. Opět si dáme minihru. No, je to docela zábavné. Když se mi to stalo poprvé, tak mi to moc nešlo. Klidně si dáme na to. To je toto. Černě viděná děva. A se to. No. A, teď. To jsem chtěl. Pojď. Ale. Teče. Není. Jeden z malých meci. A ještě jeden. Ještě budu třetí? Jistý. My se dokončíme. Hotovo. Teď jenom prdlo. Au. Tak. Donese všechno. That was quite the crash. I wouldn't have left the marsh had I known we were headed for such a spectacular landing. Pardon. It's a miracle we all survived unharmed. We did all survive, didn't we? I'm okay too. A little shaken up is all. We were lucky. Only a fool braves the air currents without a proper wind map. You can't navigate the skies without them. Not safely, anyway. So where are we going to find a wind map of this region? We can't follow Master Li's captors without one. Things are even worse than that. Look at our flyer. Even if we had a wind map, this thing wouldn't take to the air again. Takhle to je na Maďaru, když jsme s ním spadli na zem. You make it sound so simple. Flyers and wind maps are rare things, even in the Imperial City. Out here, they're all but unknown. Gao and his pirates used flyers to attack Two Rivers, and the Lotus assassins who took Master Li had them too. Somebody around here must know something about them. To můžeš mít pravdu. I'm sorry to get upset, but every second we're stuck here, Master Li gets farther away from us. We're near Tien's Landing. It's a small village, but maybe someone there knows where we can find a new flyer. If nothing else,
I remember a clearing suitable for a camp. And if we can't find a flyer, we can always follow on foot. To the south of the village is a forest. A trade route leads through it to the Imperial City. Velice znali. Tak proto moudrý The zůl, village is že? across the bridge and beyond a large marker stone. Look for the giant rock with a painting of a fish on it, and you'll know you're heading in the right direction. Very well. I'll wait here for now. It's not so different from the marsh, actually. More of an impending sense of doom. But that could just be your influence. We should get going. There has to be a better place for us to rest than this. Let's go. Tak, boží. Kapitola a Jelosville je zde detailně popsán. Na v černém oruce smrti hovoří. Král většího osudu synově. Řeky jsou v troskách a mistr Lee je zajat. Je jasné, že útok byl pečlivě připravený a že neznámé síly mají zájem o tebe i o všechny kolem tebe. A pouštíš místo, které ti bylo domovem po 20 let a vyrážíš za rukou smrti a je letosovými vrahy hodlán zjistit, proč útoku zašlo. A tady, pánové a dámy, bych se pro tuto chvíli rozloučil, jelikož, jak se říkal, můj cíl bylo se dostat z prvního vlastně velké lokaci, což znamená vesnice, kde všechno započalo a teď jsme u Tienového přístaviště. To si necháme a zítra další díl. Já vám děkuji za pozornost. Pro tuto chvíli, jak říkám, se loučím. A určitě Jade Empire chci dohrát, jelikož mi ta hra baví, už jsem ji jednou dohrál a rád si ještě zahraju několikrát v budoucnu, to nevím, ale určitě si ji tady chci zahrát s vámi. Klidně příště pište komentáře, lajky, nebojte se toho. Pokud máte nějakou otázku ohledně této samotné hry, klidně se nebojte, něco o ní vím, něco klidně i prozradím. Co budu vědět, povím, že jo, to je jasné. A toto byl vlastně takzvaný otvírák. Já se budu to chvíli teda s vámi loučím. Pokud to zhlédnete i později, tak vám přeji příjemné ráno, příjemné dopoledne, příjemné poledne, hezké odpoledne, krásný příjemný podvečer a dobrou hezkou noc, jako zbytek této dnešní. Tím pádem. Ok. Nachystejte si k gamepady. Na další stream jsem zpátky. Nazdar.